Dobrý den, my bychom si teď ukázali, jak postupovat při parafínování lyží při napouštění skluzným voskem. Pokud budeme napouštět pěšky na klasický způsob běhu do stopy, budeme se věnovat přední a zadní třetině lyže. Pokud budeme napouštět běžku na skating, budeme se věnovat celé délce skluznice. Nejlepším způsobem, jak správně připravit skluznou plochu lyží, je zažehlení parafínu. Já osobně to nejradši dělám tímto způsobem přes hranu žehličky, protože je to způsob nejrychlejší a zároveň se vosk velmi dobře a snadno zažehlí. Na vosku na krabičce jsou vždy uvedeny doporučené teploty zažehlení, které je potřeba dodržet. Po vychladnutí lyže, což trvá zhruba 20 až 30 minut, používáme buď takovouto plastovou nebo kovovou škrabku ke stržení vosku. Postupujeme vždy od špičky směrem k patě lyže, začínáme strháváním žlábku a škrabku držíme v ostrém úhlu ve směru pohybu. Poté strháváme plochu lyže a snažíme se dostat co nejvíce vosku pryč. Po škrabkách přichází na řadu kartáčování, které nám pomůže vyčistit skluznici od posledních zbytků vosku. Můžeme používat buď bronzový nebo nylonový kartáč, skluznice by poté měla být pololesklá až lesklá. Ve finále použijeme hadřík nebo nějakou utěrku a skluznici přetřeme. Na první základní vrstvu parafínu naneseme další vrstvu vosku dle aktuálních teplotních a sněhových podmínek, buď způsobem nakapáním nebo tímto šetrným způsobem pomocí roztírání přes plochu žehličky, anebo již zmíněným způsobem nalití vosku přes hranu žehličky. Následuje zažehlení, stržení škrabkou, kartáčování a čištění utěrkou nebo nějakým čistým hadříkem. Dalším způsobem, jak zlepšit skluzné vlastnosti lyže, je použití tzv. Strukturovače, který pomocí kovového válečku dokáže vytlačit jemnou strukturu do tenoučké vrstvičky vosku. Struktury se liší dle teplotních a sněhových podmínek. Na strukturovač můžeme hodně přitlačit a takto nějak potom vypadá hotová skluzná plocha.